Ty lahvičky, co jste našel v bytě. Ty lahvičky, co jste našel v bytě. S drogama. To je sklad, kde máte drogy? Ano, je. Někdy s drogama. Někdy s drogama. Někdy s drogama. Někdy s drogama. To je sklad, kde máte drogy? To je sklad, kde máte drogy? Ano, je. Já tak trochu vařím, pane, žádný zásah. A to mi dodává odvahu. Já tak trochu vařím, pane, žádný zásah. Paní Kolombová je pozoruhodná žena, má spousty zájmů, ale vaření. Je vám líp ten typ, který si někdy s drogama začne? Je vám líp? Já tak trochu vařím, pane, žádný zásah. Typ, který si někdy s drogama začne. Kdo k tomu má ještě přístup? Pokud já vím, tak tam přístup nemá nikdo. Zkoukněte. Ten kluk říkal něco o hádce a o křiku. O co šlo? Ale o maličkost. Ještě. Většina hádek začíná maličkostí. Každoročně se pořádá večeře. Nic se neodneslo. Proč bouchal zásuvkama? Zkusím to promyslet. Podívejte, ty krásné hrnce. Koukněte. Já tak trochu vařím, pane, žádný zásah. Každoročně se pořádá večeře. No, prosím, jen do toho. Děkuji mnohokrát. Chtěl jsem se vás zeptat, pane, na něco ohledně nálady. Poručíku Colombo? Já jsem Luis, šéf kuchař. A to mě moc těší. Vittorio byl můj přítel. Přeju vám štěstí. A připravil jsem pro vás něco malého na zub. Místo adresu jen byla tu před 2 a účet uzavřela. Požádala Já tak trochu vařím, pane, žádný zásah. Vzal asi 3 000 v hotovosti. Paní Kolombová. Cestovních šecích. Cestovních šecích? Ten kluk říkal něco o hádce a o křiku. O co šlo? O maličkost. Řekl byste, že vypadám takhle, poručíku. Většina hádek začíná maličkostí. Každoročně se pořádá večeře. Řekl bych, že je to Nevím, vám co si mám myslet. ty, který si někdy s drogama Promiňte, začne. ale pan Gerard. Já vím, madam, má práci všetyval. Připravuje se na dnešní večeři hodnotitel. Budu na vás vzpomínat v letadle. Jdete tam taky, ne? Ale zajisté, madam, paní Kolombová, já si vážím toho pozvání. Nedám si Místo adresu jen byla tu před 2 a účet uzavřela. Požádala sání na celý zůstat. Vzala si 3 000 v hotovosti? V cestovních šecích. V cestovních šecích? To je ta nejlepší bábovka, co jsem kdy měl.